a běloruský režim dál ven pouštět nebude a budou to mít těžké. A proto jsem já na začátku mluvila o tom humanitárním řízením, kdy těmhle lidem můžeme pomoct, takže mi nevkládejte do úst, že já jim pomoc nechci. Děkuju. Pane Dostále, nepodkopává podle vás Viktor Orbán svými návštěvami Moskvy a celkově svou zahraniční politikou snahu Evropské unie o jednotnou politiku vůči Rusku? Pan Orbán je premiérem suverénního státu, dobře čte mezinárodní politiku. Mimochodem ten krok, který teď dělá, znamená, že pro Maďarsko získá kvalifikované síly z kulturně zpřízněných národů. Jak jsem říkal, patří mezi ně i třeba Srbsko, Moldavsko nebo Ukrajina, což je krok rozumný. Jinak ještě se vrátím, paní Gregorová si to představuje jak Hurvínek válku, že prostě přijde, to je ruský terorista, přihlásí se o vízum, jo, tady jsem ruský terorista, hlásím se, hloupost. Pokud se sem měli dostat nějací neonacisté, banderovci, mafiáni, kriminálníci a podobní, tak se sem dostali už v té první vlně, kdy se sem dostalo v podstatě 100 000 lidí, nebo připlují po člunech přes některou z těch nelegálních migračních tras. To se skutečně nedělá přes žádosti o pracovní víza. Ale skutečně Orbánova politika je záležitostí žádoucí, neboť on vyjednává se všemi světovými hráči o tom, jak bude bezpečnostní situace vypadat, mimo jiné i s Čínou. K čemu se teď mimochodem přiklonil i pan prezident Pavel a tým kolem něj. To znamená, že ta evropská politika toho mainstreamu, ti jsou slepí jak krtci a měli by spíše kopírovat tu geopolitiku, kterou dělá pan Orbán. Paní Gregorová, souhlasíte s tím, že je to bezpečnostní riziko? Co by tedy teď měla Evropská unie dělat? Já bych se nejdřív chtěla opravdu jasně vymezit vůči tomu, co tady teď pan Dostál tak nenápadně naznačil, tedy že Ukrajinci, kteří tady prchali před 2 lety před válkou, tak byli neonacisté. Ukrajinci byli napadená země Ruskem, vy, proruská špíno. Vůbec nechápu, co si to dovolujete, tohle to říkat ve vysílání. Paní Gregorová, já vás poprosím o slušné vyjadřování. Ne, pan Dostál začal s neslušným vyjadřováním a vy jste ho nijak nezastavil, abyste tohle napravil a vůbec, že ho jako pozýváte. Jedna věc, je říct svůj názor a své argumenty a pak druhý je ta forma, tak o tu formu slušnou vás poprosím. Já si myslím, že špína je normální slovo, není vůbec neslušné, není dokonce ani vulgární, takže u něj zůstanu, děkuju pěkně. Tak pane Dostále, máte ještě jednu šanci reagovat. Paní Gregorová je zoufalá, ale skutečně mezi spoustou těch lidí, kteří sem přišli, protože se bojí války, nemůže nikdo zaručit, že se sem nedostali stovky nějakých problémových lidí a zrovna